Jo. Svítí to, jo. To je jedno. Tady. To je jedno, mám výhodno. Bude jako, že tam něco bude. Krása. Teď jako telefonu. Škoda, že jsem nenatočila, jak si dal ten hadr na ten klacek a myl si tím ty záda, ty vole. Je pozor, on má ručník jako papír. Ty do toho plivnul a mé si tím ruce. On do toho papíru plivnul. Pozor, hygiena skončená. Poviděla jsem to hodně, ale...